Karel Šeplav je z také zajímavé firmy, on je z firmy, která se volá Balony Kupíček, čo je firma, která vyrábá teplovzdušné, po česky horkovzdušné balóny. Ale jako fest balónka teda. Je to úplně zajímavé hlavně to, že to je jedna z troch největších výrobců balónů na světě. A jedna z těch věcí, no ten balón vyzerá tak hlavně jednoducho, tak jako nafukne se to, trochu se tam něco prikurí a ono to potom letí, nebo ne? Někdy jo, no. A ono to technologicky vůbec není jednoduché. Jako tam ten kus technologie, který je potřeba vymyslet, aby to letělo tam tak, aby to nespadlo hlavně, je relativně velký. A to týpalo náročné na vývoj velmi. A rovnako, že tam je taký zajímavý faktor, taký ten zákazník, každý ten balón je troška jiný. Oni samozřejmě mají nějaké typové balóny, ale ještě i v těch typových balónoch se robí úpravy, protože ten zákazník prostě chce něco jiné. A to už nehovorí o takých věcech, jako když robí balón v tvare katedrály St. Gallen, tak jako lietajúca katedrála, OK. Ale na tom hlavně z pohledu těch schôdzok a porád je důležité, keby hlavně to, že oni se vlastně potřebují potom mezi sebou nějakým způsobem dohodnout na tom, ako to bude vyzerať a čo s tým správia. No, a tak jako tak chvíľu to tak jako robili povedec na koleně a potom si vymysleli, že zavedu informační systém počítačový. S myšlienkou, že tým pádom ako ten informační systém ich prevedie cez celý ten ako proces vývoja a výroby, a tým pádom sa už ako nemusia, ako všetky tie nejasnosti sa vyjasnia už len tým, že to by tak prechádzať jedno za druhým. No tak na túto myšlienku myslím relatívne rýchlo zabudli, pretože to, no rýchlo. No rýchlo, no to my když jsme zaváděli ten informační systém, tak jsme si mysleli, že díky tomu informačnímu systému ty lidi mezi sebou vůbec nebudou muset komunikovat, že ten informační systém je spojí a budou komunikovat přes něj. Ale no, skoro rok nám to trvalo, než jsme zjistili, že tudy cesta nevede a že to bude muset dělat jinak. No a v tom momentě, jak na to došli, tak vlastně Karel je kvalitní manažer v té firmě, to znamená, že stará se o procesy a o kvalitu. A tak té svoje role přibral jako keby takovou zásadnou část, a to je to, že má na starosti schôdzky. On zvolává schôdzky v momente, keď se kdekoliv tam v té firmě objaví nějaký, nevím, on se volá, že nezhoda, alebo nějaký prostě nějaký nález, alebo prostě nápad na nějaké zlepšení procesu, tak on sa tam objaví v tom informačnom systéme. Oni to veľmi poctivo zaznamenávajú, pretože no, to je regulované odvetie, všetko, čo vieta, proste letecký úrad reguluje. A tak tam sa to objaví a keď sa to objaví, tak proste Karel má na starosti to, že aha, poďme sa kvôli tomu zliesť, poďme kvôli tomu robiť schôdzku. No a to je vlastne momentálne, jak som to pochopil, jedna z tých hlavných rolí, ktorú Karel vo firme má. Takže on zvolává schôdzky a teraz asi bude hovoriť o tom, čo sa na tých schôdzkach deje a nedeje, alebo dialo, čo ich úplne, ako keby možno na začiatku neboli úplne efektívne a postupom sa to asi zlepšilo. Tak jak říká Tomáš správne, 80% mojí činnosti je, že zvolávam schôdzky, řídím tie schôdzky a snažím sa z tých lidí a z tých schôdzek niečo dostať. Pak následně, jak se na té schůzce domluvíme, tak zase kontroluji, jestli je to tak, jak jsme se na té schůzce domluvili, nebo je to trošičku jinak a musíme svolat další schůzku, aby jsme to trošku poupravili a pořád tak teče. Řeknu vám moje takové zkušenosti z doby, kdy jsme to ještě neuměli, nebo i já jsem to neuměl. Asi to neumím ani teď, pořád se učím, pořád mě to někdy třeba uteče, ale člověk se nesmí vzdávat a musí to šlapat. Obvykle to u nás probíhalo tak, že třeba přišel ze zásobování e-mail s nějakým problémem a na konci toho e-mailu byla otázka, co s tím mám dělat. No tak, protože jsem quality manažer, tak to většinou chodilo mně a já sedím v kanceláři s panem ředitelem. No, protože jsem na to
si netroufal sám, tak jsem pana ředitele s tím seznámil, spolu jsme to vydiskutovali, navrhli jsme nějaké řešení, a pak jsme svolali schůzku s těma lidma a řekli, podívejte se, máme tady takovýhle problém, budeme to dělat takhle. Ty lidi na té schůzce seděli, přijmuli to naše řešení, kývli, odešli, no a kolikrát se stalo, že za těma zavřenýma dveřma asi řekli, co ti borci zase vymysleli, že to je úplná krabina, to nemůže fungovat. No ale řekli nám to, tak to tak budeme dělat. A no, co se stalo pak, jako když to jako šli dělat? No samozřejmě nefungovalo to, protože si to nevzali za svý, dělali opravdu jenom to, co se jim řeklo, a žádná jejich invence nebo nějaké přidání k tomu, aby to fungovalo dobře, tam nebylo. A samozřejmě, když to takhle nějakou dobu fungovalo, tak jsme zase zjistili, že to teda úplně není správné řešení, to, co jsme vymysleli. Tak jsme svolali zkusku znova a řekli jsme, tak my jsme něco vymysleli, nefunguje to. Proč to nefunguje? Těch lidí jsme se zeptali. Ty lidi nám začali povídat, proč to nefunguje tak dál. No a většinou ta zkuska skončila tak, že teda jsme si vyslechli ty jejich námitky a tím to skončilo. Takže zase nějaký údobí, kdy to nefungovalo, my jsme si lámali hlavu, co s tím budeme dělat. No ale potom jsme, jak pan ředitel, tak já jsme se stali studenty v TCčka, kde nám trošku otevřeli oči a následně teda jsme pak absolvovali celá firma výcvik na týmovou spolupráci. No a to, co jsme se naučili, jsme se snažili aplikovat na ty naše schůzky. To znamená, když jsme následně svolali nějakou schůzku, tak už jsme dopředu neměli nachystané řešení a to řešení jsme se snažili vymyslet na té schůzce, ale hlavně nevymýšleli jsme to s panem ředitelem, ale snažili jsme se to vymyslet s těma lidma, co s tím pracovali a co to řešení mohli vymyslet, protože ti jediní s tím dělali, takže to znali úplně do detailu a tak dále. A jak se teda potom, jaké nástroje se pomůžu teda, jako chápem, že cílem bylo asi tiahový nebo tráv, a tak co jste potom jako snažili robit? V prvé řadě jsme se vždycky snažili na začátku si vysvětlit, co je problém a co chceme vlastně z té zkusky, nebo co s tím problémem chceme dělat, ten cíl, vytyčit si to, kam chceme jít. A mnohdy... A to jste dělali jako vy dva s ředitelem? Ne, to jsme se bavili dohromady. Říkáme, máme tady tohle, potřebovali bychom, nebo co bychom potřebovali? Začali jsme se ptát těch lidí. A to taky ze začátku bylo složitý, protože na té schůzce seděl pan ředitel, quality manažer, vedoucí technického oddělení a mistr dílny. A my jsme se začali ptát toho mistra dílny třeba. A protože na tu situaci nebyl zvyklý, řekl si, tam sedí nejvyšší šajby, tak přece já nemůžu nic říkat. Ale to právě je potřeba překonat a třeba toho našeho mistra dílny, on je ještě takový zavřený a je to takový složitější z něho něco dostat, ale když z něm něco dostanete, tak to stojí za to, že to má hlavu a patu. Zlomit ten jeho ostych, to znamená, aby ty lidi na té schůzce, i když tam sedí prostě největší pohlaváři, aby na tohle zapomněli a normálně se s nima bavili jako rovnej s rovným a naopak. Prostě, aby tam byl vzájemný respekt. Když se tohle povedlo, tak vlastně díky tomu jsme si byli schopni říct příjemné věci, nepříjemné věci, a líp se nám ten cíl stanovoval a hledal. Já jsem to možná jako prepočuval, jako, čím se nám jako kdyby vťahovali toho mistra vnitra? No samozřejmě, jak se říká, otevřenými otázkami. To znamená, přesně jsme adresovali ty otázky na ty konkrétní lidi a ptali jsme se a chtěli jsme od nich odpověď. Mnohdy se třeba na těch schůzkách stane i to, že tam sedí nějaký člověk, který
není úplně přesvědčený o tom řešení a začne to řešení zhazovat, začne být negativní, tak je samozřejmě dobrý si ho vyslechnout, ale na druhé straně mu říct, a jak bys to řešil, aby navrhl svoje řešení, protože kritizovat umí každý, ale navrhnout nějaké řešení je složitější. A obvykle je moje zkušenost taková, že když někdo byl takhle razantně proti, vypovědal si ty svoje argumenty, a když jsme se ho zeptali, co by s tím dělal, tak vlastně se tím pádem zapojil do toho řešení, zapálil se do toho řešení a úplně se otočil o 180 stupňů a začal šlapat a pomáhat mu k tomu řešení. Takže odstranit ten stud, otočit prostě ty lidi nad správným směrem, nasměrovat je, a to tím, že vtahuju do toho řešení otázkama a snažím se, aby na té schůzce jenom tak nečinně neseděli a něco povídali. No, možná teraz ma napadlo, mi napadlo, a toto ako keby hovoríš, že vťahovať nad otvorenými otázkami, a to robíte na tých schôdzkach, alebo to ako na poradách, alebo to sa začalo byť ako keby ako bežným nástrojom vašej práce s ľuďmi. Neviem teraz, ako... Tak. Snažíme se to používat si všude, protože nebo ještě... No, já rozmýšlám, jak to vyzerá. Tak jako, vím si představit, že na té schodské teraz tam sedí ty šesti ľudia, a já tam jako sedí jako peckým, po česky, že tam prostě sedí, moc to nehovorí. A případně se tak jako nějak divně tváří a budete se jich snažit dotiahnuť jako dobré, a teda jako Pepo, čo si ty myslíš zrovna, hej? A, alebo a jako by si to riešil. To tomu rozumiem, hej? Len jako keď oni vedú do schodky, potom sa nestretete v tom sklade, chápem správne, niekde tam v sklade a teraz tam nejaký problém riešite, tam ako tiež čakajú na to, kým príde ako Karel alebo teda pán rediteľ a povie tak ako Pepo, polož to na pravý regál v hlavu. No tak... Pravý regál v hlavu je asi nezmysel, ale ne. Pravý regál hore. Samozřejmě snažíme se u nás ty lidi vychovat nebo naučit ty lidi, aby otrocky nedělali jenom to, co se jim řekne. To znamená, snažíme se dostat jejich názor na to. Takže se jich ptáme, co si o tom myslí. Když teda se zhodneme na nějakém řešení, tak pak jde kolečko a všichni se musí vyjádřit k tomu, jestli s tím souhlasí, nebo jestli by ještě něco doplnili. No a... Spravit jako kolečko, to je jako... Naši studenti asi možná některý poznají, ale asi... Že dnes tu všetci študenti by som mohol popísať, čo to vlastne je. Kolečko. No my tomu říkáme kolečko, ve škole se tomu říká reflexe. Aha. Tady mi kolegové povedali, že som zabudol prepnúť Petroštu. Vlastne taký sliding máme, čo teda zhruba tie princípy, ktoré balón a kubiček v takých schodskách nejako sa snažili s tým posunúť. No, ale možno zpět tomu kolečku teda. Což jako je tady, to je ta závěrečná reflexe, jak tomu hovorí, jak hovorí Karel. Ta závěrečná reflexe jsme si osvědčili, že se opravdu hodí dělat, protože je to jakýsi závěr té zkusky, kdy si nakonec všichni odsouhlasíme, jestli teda opravdu všichni rozumí tomu, jak jsme se domluvili, a jestli s tím souhlasí. A pak si tam říkáme dokonce, to by byla ta obsahová část, a pak si tam říkáme i tu procesní část, jak se nám ta zkuska líbila, jestli nám to šlo, nebo nám to nešlo, co nám nešlo, co bychom příště s tím mohli udělat, aby nám to šlo líp a tak dále. A dokonce mám jednu zkušenost takovou, že na jedné zkusce nás bylo asi pět, z mýho pohledu ta zkuska probíhala dobře, domluvali jsme se a přistoupili jsme teda k té závěrečné reflexi a kolega vedle mě říká,
Já z té schůzky mám strašný pocit, mě to, my jsme se vlastně vůbec na ničem nedomluvili a pro mě špatný. No a druhý kolega říká, no ale jak to, že jsme se na ničem nedomluvili, domluvili jsme, že uděláme tohle, tohle, tohle. Takhle pokračoval třetí, čtvrtý člověk, no a ten první nakonec si uvědomil, že vlastně a jo, máte pravdu, že jsme se vlastně domluvili. Tím pádem jsme mu jakoby zachránili ten pocit té zkusky, že kdyby odešel, tak by z toho zase rozladěný, že ta zkuska byla na nic, ale tím, že jsme si to tam takhle ještě jakoby uzavřeli tou reflexí a jakoby připomněli mu, že vlastně nějaké řešení jsme udělali, tak z té zkusky nakonec měl ten pocit odry. Karle, jako popísal si jako zhruba, zkusil tak jako úplně konkrétně popísat, jak to kolečko teda vyzerá, jako čo se to tam děje? No je to tak, že, každý, který na té zkusce byl, tak se vyjádří jednak té obsahové stránce, to znamená, ještě si potvrdíme, že s tím řešením souhlasí. To znamená, že teda ten člověk, který se vyskával, to, čemu kolegové hovorili o proces, že výzve každého? Tak, aha. To jsem možná neřekl. Vždycky, když zahajujeme nějakou zkoušku, tak si zvolíme jednoho člověka, který má na starosti hlídat ten proces a dělat zápis té zkoušky. Zároveň. Zároveň, aha. Zkoušíme to. Někdy to jde, někdy to nejde, záleží na tom tématu, jaký je složitý, ale určitě tenhle člověk se moc nemůže zapojovat do řešení, protože nedá se opravdu přispívat k řešení a ještě z toho dělat zápis a ještě vydat proces té zkusky. To prostě nejde skloubit. To znamená, zkoušíme skloubit akorát zápis a řízení toho procesu. A jak to jde? No, jde to. Jde to, ale dře to? Samozřejmě učíme se to, takže teď to dře, ale tím, že zase nezbavujeme všechny účastníky té schůzky jakoby odpovědnosti, aby i oni hlídali ten proces, to znamená, snažíme se hlídat všichni. Takže i když ten člověk, který jakoby je tím pověřený zaspí, tak to povolí dát třeba nebo zachránit to ještě někde jde. Takže čím víc lidí na té zkoušce má vyvinutý ty interpersonální dovednosti, tak tím samozřejmě je ta spolupráce lepší a ta zkouška efektivnější. Čiže jako správně chápem, tak vy si tam někde zvolíte na začátku schůzky, kdo to bude? Tak. Náhodný výběrom, nebo jak? Většinou je tam někdo, kdo... Většinou to dělám já, protože já samozřejmě bych moc řešit neměl. Ale takže když na té zkoušce jsem já, takže většinou to dělám já a hlídám to a případně se doptávám a tak dále. To znamená, jak pomáhám v tom procesu, to spíš neřeším. No a ještě jako kdyby vědíš, že tu schůzku vědíš postupně, ten proces schůzky a na konci vyvoláš tu závěrečnou reflexiu. A věc mě, když víte už každého, co si myslí jednak o tom, jako běžel ten proces, a jakou otázku tam položíš, jako to se opýtaš toho majstra skladníka, jak šel proces? No já se ptám, tam se teda jakoby přímo, nebo tu otázku nepokládám po každé, ale řeknu, pojďme si udělat reflexi, jak se vám to řešení líbí, co jsme tady vymysleli. A teď jeden kolečko jeden po druhým, každý si řekne, co je k tomu. A pak je druhá otázka, jak se vám tady na té zkoušce líbilo a co si myslíte, že nám šlo, co si myslíte, že nám nešlo. A když někdo řekne, zase nešlo nám tady tohle, tak se ho zeptám, a co si myslí, že by jsme měli dělat příště, aby nám to šlo líp. Znamená, dáváme si jakoby navzájem nějaké poznání z té zkoušky, nějaké pocity, aby jsme se vzájemně mohli obohatit a naučit se, jak vlastně příště s těma lidma mluvit.
No, tak když hovoríš o tom někam, jako, kde to začíná, budeš ty, tak to vlastně jako je hlavně zpětná vedba pro těba, rozumím právě. Tak. Aha. Ty se o to z toho učíš. No, tak ještě tu máš takovou jednu, keby ty hlavné principy, možno teda taká posledná jako úvaha nad tím, že jako, proč jsi se vlastně rozhodli teda nakonec, čo byl ten hlavní důvod, opustit ten naozaj dobrý informační systém, který vám jako keby sloužil na to, abyste cez dráty prenezali do vedlejší kancelárii a přišli jste teda k těm schodkám znovu. A zjistili jsme, že když máme super vymakaný informační systém, který fakt je peckový, tak i bez toho... Nebudeme hovorit na to, aby byla vše reklama. Ale můžeš se opýtat určitě. Tak bez toho kontaktu těch lidí mezi sebou to prostě nejde. Ten systém je nastavený na nějaký standardní cesty, ale čím dál víc se začínají objevovat prostě speciality, které ten systém není schopný těma striktníma pravidlama prostě vyřešit. To znamená, když se něco takového objeví, tak už neváháme to, aby jsme se byť na 5 minut sešli a řekli si všichni dohromady, co a jak budeme dělat. Než aby, dejme tomu, jeden člověk obíhal 5 oddělení a tam se s každým bavil solo. A prostě zjistili jsme, že i když zvoláme tu 5minutovou schůzku v 5 lidech, tak nám to ušetří hodiny a hodiny dalších vyjednávání a schůzek. A možná potom i reklamaci zákazníka, nebo něco podobného. OK, tak já to zkusím tak jako kdyby zhrnout z toho pohledu těch principů, a o kterých asi Karel hovoril, možno keď něco to napadne, tak to rovno skoč. Ono vlastně to, co urobili v balónoch, hovoríme balóny, to, co urobili v balónoch, tak okrem toho, že opustili informační systém a teda prešli na schodský, tak celkom rozumně hlavně veľa začali uvažovat nad tím, co spravia s tím vedením schodzok, aby jako keby teraz máme študenta, ktorý hovorí, že to je galéria strateného času, ale nejak to povedal, tak aby prostě tých schôdzok niečo naozaj vyšlo. Tak ako prvú vec je, že niekto sa na tých schôdzkach venuje komunikačnému procesu. To znamená, že tam je niekto, kto fakt ako je tam len kvôli tomu, aby schôdzka plynula. To znamená, aby sa stretli, aby si dal pozor na to, kto sa zapája, kto sa nezapája, či tam vznikajú alebo nevznikajú konflikty a čo s tým robiť. No a to, čo hovoril Karel, vlastne v tom momente, hej, v tom momente asi musí oživiť obsah, pretože keď človek sleduje ten proces, tak tam je toľko vnemov, že keď začne rozmýšľať nad tým, či na tom balóne má byť tá šnúra takto, alebo takto, to je asi hlúpo, že? Ale jsou tam i takto. Jo, dobře. tak určitě už nebude vidět, či tamten alebo onen člověk už jako začíná buď zaspávat, alebo se fakt tváří, že teda fakt teda toto, tento nápad není dobrý. A právě od toho tam je ten vedoucí procesu a musí oživit ten obsah, protože aby si to vůbec všiml, tak musí fakt jako permanentně jeho práce, že permanentně sleduje. Chodí, jako skenuje tu místnost. Bol jeden jako prvý princip. A druhý princip, který tam bol, je, že začali jako v velké míry používat otvorené otázky na to, aby vtiahli ľudí dovnútra. Lebo tak jako taká zavretá otázka a nemyslí si, že by bylo dobré, no, tak jako na to sa asi ťažko dá odpovedať nie. No možno ešte áno, že tá spolu áno, možno nie, ale určite sa z toho ako keby nevyvinie žiadna ďalšia diskusia a určite človek nemoc príliš o to neprispeje. A preto tie otvorené otázky, asi poznáte, to sú tí, čo začínajú na čo, kto, kedy, ako, a je to z tých najzásadnejších, hlavne keď sa riešia problémy, je, že prečo.
A když se tam mít otázky, aby na to se nedá odpovědět, že se, tam se nedá skrýt za ano, nie. Tam prostě ten člověk, pokud možná necháte čas na to, aby premýšlel. Necháváte čas, aby premýšlel vy? Necháváme. A jak dlouho to vydržíš? No, tím, že máme omezené schůzky většinou maximálně na hodinu, nebo pokud to bude delší, tak to děláme 50 minut plus 10 minut přestávka. Tak to je prostě, záleží, jak se říká, na tom naslouchání. No, tak když vidím, že pořád z něho neleze a už se začíná potít a neví, co by řekl, no, tak to necháme. Aha, jo, jo, jo. Tak ale minimálně tam ten tlak vyviněte tímto způsobem na toho člověka a většinou, jako, když se někoho opýtáte nějakou otázku otvorenou s skutočným záujmem se něco dozvědět, tak jako pro lidi je tak jako pro ní mentálně nepřijatelné, aby vůbec nic nepovedali. Takže to naozaj do toho natáhnete a v tom momentě už jako kdyby ten člověk za tím svým názorem stojí a začínáte ho vťahovat jednak do řešení a hlavně začínáte ho vťahovat jako kdyby tu jeho zodpovědnost za to, že co vymyslíme, půjde potom ještě i robiť. Hej, že to jako aj výkoná. Tak to byly otvorené otázky a toto je taková zaujímavá záverečná reflexia o podpore učenia, protože to je taký jako keby bod v tom dni, alebo v tej schôdzke, keď si ti všetci ľudia zastavia sa, že aha, a sem sme došli. A odtiaľ to môžeme, keď sa na budúce stretneme, tak vieme, odkiaľ sme, kde sme skončili minule a môžeme pokračovať. To je jeden bod, to je ten obsahový. A ten druhý jako keby je o tom, že dobre, no tak toto sa dialo na tej schôdzke, toto sa nám darilo, toto sa nám menej darilo, a teda čo budeme robiť inak na budúce, aby sme došli možno niekam ďalej. Ja. Tak ako v tomto prípade to bude spätná vec, ale aj pre Karla, pretože na seba zobral tú zodpovednosť, že bude mať schôdzky, na ktorých sa zúčastní. Možno v následujúcom výstavku na to bude troška iný pohľad od Miša Bugána, ešte troška. Ale minimálne tá záverečná reflexia tam je ako keby vhodná hlavne preto, aby tí ľudia si uvedomili, že a ja mám zodpovednosť za to, čo sa tu deje. Pretože musím pozorovať vôbec a potom sa tomu nejako vyjadriť. Ešte mňa napadá, že u té reflexe sú taky schúzky samozrejme, kde toho řešenia nenajdeme. Takže tá reflexe nám pomáha v tom, aby sme si řekli, jo, tak dneska jsme to řešení nenašli, ale potkáme se na to příště a zkusíme do příště něco dalšího vymyslet. Takže to není jenom po úspěšně zdolaném problému, ale i při tom, když se opravdu to řešení nepodaří najít. Takže je to jakýsi balzám na duši, že prostě si řekneme, nedohodli jsme se, zkusíme to příště. Protože když bychom to neudělali, tak je možné, že někteří ty lidi z té zkusky odejdou naštvaní a zanechá to hodně špatné pocity. A možná to je nadvěznost na to, že aj obsahovo vlastně na sledující schodské už je jasné, kde se skončilo minulé a kam se potřebujeme posunout. Tak to bude ta závěrečná reflexe. No ale možná ta hlavná zpráva je to, že jako schodský v tomto momentě hlavně teda u balonu Kubíček jsou hlavně jakýsi koordinační nástroj. V tomto momentě hlavně jako náhrada toho informačného. Na kterom se, to vlastně Karel hovoril, že někdy už stačí 5 minutová schůzka na to, aby se tam tak vykecali, kde kdo stojí a čo robí zrovna na tom konkrétnom probléme. A tam buď odhalili nějaký jako problém, alebo si povedali, že fajn a jdeme ďalej. Ale všetci už majú tú istotu, že idú ďalej v tom momente. Že? Tak toto je zhruba ku Karlovi. Karel nám teda ako porozprával, jak to robili v balónu Kubíček. Dúfam, že sa nebude dariť ďalej v tých schôdzkach a balóny budú letať vysoko. Dobre, ďakujem. Díky za pozornosť.